Čau, mám jenom Draslavy, dneska je to upoutávka na 24-hodinový stream, který bude zítra 16.8. A začátek streamu bude od 9 rána do dalších 9 rána další den. A samozřejmě budeme streamovat non-stop i celou noc. Právě na obrazovce vidíte celý program, co celý ten stream budeme dělat. Od 9 bude úvod, kde řeknu, jako co všechno na streamu bude. 9.30 bude Brawl Stars, kde si dáme Friendly Games, kdy společně zahrajeme challenge a tak dále. Od 11 Minecraft, kde mám připravené pro vás speciální hosta a zahrajeme nějaký Minecraft minihry. Od 13.00 Fortnite s mým bratrancem a zase budeme gasranda. Od 15.00 se dáme Gartic Fun s váma a samozřejmě přitom budeme volat i na Discordu. Od 18.00 bude Omegle, kdy se mnou můžete pokecat a taky to všechno budu točit do dalšího videa, který vyjde. Od 19.00 se dáme Petslamatory X, kdy budu třeba soutěže o nějaký dobré pety. Od 20.00 se zahráme nějaký random Roblox minihry s váma. Od 20.00 je hodnocení vašich YouTube kanálů, takže pokud se nebyl ohodnocen, takže doporučuji se na tuhle část podívat. Od 23.00 se dáme Doors anebo nějaký další Roblox hororovky. V 1 hodinu se dáme nějakou mega dobrou hororovku a trošku se budu jako bát jako v noci. Ve 3 hodiny si zareagujeme na random YouTube videa nebo na moje starší videa. Od 5.00 je to takový více kompromisní. Nemám to moc vymyslený, ale zahrajeme si nějaký random hry. V 7 ráno se dáme ranní pokec, kde spolu pokecám a u toho budu tak editovat Draw My Life, který pro vás chystám, takže můžete vidět dříve video. A v 8 hodin ráno si naposledy zahrajeme Brawl Stars s váma. Takže budu rád, když dojdete na stream a pokud chcete vidět jiné části, tak si nastavte budíčka. Poslím tady tom streamu budou nějaké soutěže o gamy, robuxy, peníze, V-Bucksy a tak dále. A taky budu mít nějaký challenge. Pokud na streamu pošlete 20 Kč nebo dám nových 100 odběratelů, tak se roztočí kolo neštěstí. A samozřejmě to, co tam padne, tak musí splnit. A pokud budeš samozřejmě sledovat, tak budeš mít krásně takhle flexy. Chobotička bude místo smutná, bude mega šťastná. A samozřejmě kapibara se těch 24 hodin taky bude dívat. Jo, tohle bylo mega random, takže budu rád, když teda dojdeš.